Ahoj, dneska pro vás mám jednu z nejlevnějších pistolí v naší nabídce. Rozhodli jsme se ji otestovat, vyzkoušet si, jak střílí. Je to Daisy model Powerline 415. Tato pistole je celá zhotovena z polymeru a s bombičkou váží zhruba půl kilogramu. Má zásobník, který je netradičně umístěný v závěru, který pojme celkem 21 ocelových broků ráže 4,5 mm. Tahle pistole dokáže střílet velice rychle, s kadencí až 850 ran za minutu, aspoň teda výrobce to tvrdí, za chvíli si to otestujeme. Je velice jednoduchá a lehká, chod spouště je vynikající a zvládnou s ní střílet i mladší střelci. Je ideální na začátek a pro lidi, kteří nechtějí příliš investovat do mnohem dražších modelů. Ergonomie je na vynikající úrovni, dobře se drží, padne dobře do ruky, má světlovodnou mušku, hledí je sice hrubší, ale na takový plinking, na který je ta pistole určena, bohatě stačí. Pojistka je velice jednoduchá, je umístěna nad lučíkem, má dvě pozice zajištěno a odjištěno. Na spodní straně rámu se nachází 22 mm montážní lišta, na kterou si můžete dát laser, případně svítilnu. To je asi tady na té pistoli všechno, pojďme si tedy vyzkoušet střelbu. Ukážeme si nabíjení CO2 bombičky, stačí vysunout spodní část pažbičky a bombičku jednoduše vložit do šachty. Trochu je třeba povolit ten šroub, aby bombička dobře dosedla. Nezapomeňte pořádně dotáhnout, uslyšíte jemné takové syknutí. Bombička je napíchnutá. To je vše. Nyní si ukážeme nabíjení zásobníku, ten je netradičně umístěn v horní části závěru. Veze se tam celkem 21 ocelových broků ráže 4,5 mm. Nejprve je třeba si stáhnout jezdce do zadní polohy a zajistit si ho tak, aby vám pružinka vlastně nevyskakovala. A následně můžete plnit ocelové broky. Tak, máme nabito, jezdce vrátíte zpátky a můžeme jít střílet. Tak, tady máme výsledek střelby na 10 metrů, je to 20 rán. Víte, že všechny rány jsou pěkně v terči, pro srovnání ten terč je velký asi jako moje dlaň, což na pistoli v této cenové relaci není vůbec špatné. To hledí je vážně hrubé, je to dělané na to, abyste stříleli na plechovky, jo, a takovou destrukční střelbu, není to na to, abyste stříleli tady desítky na PCPčkovém terči. Není to vůbec špatný výsledek a za tu cenu ta pistole hodně se mi líbila, má velice příjemnou spoušť, zvládnou z toho střílet i děti. Ta spoušť nemá takový velký odpor, nemá takový dlouhý chod, takže i mladší střelci nebudou mít takový problém, nebudou tolik strhávat, užijou si s tím spoustu zábavy. Je to jednoduché na obsluhu, bezúdržbové, odolné, opravdu tuto pistoli nebudu hanit. Já jsem s tím šel tady, že jsem od ní neměl moc velké očekávání, že to je pistole opravdu taková začáteční za zhruba 1300 korun, ale velice milé mě překvapila. Jo? Tohle to nenastřílí kolikrát ani mnohem drahší pistole, která je 3x drahší. Jo? Tak nenastřílí tady tohle. Samozřejmě vypadá líp, jsou už tam potom celokovové modely, ale jestli chcete naučit třeba střílet svého potomka, nebo něco hledáte takového levného do garáže, kde se vyblbnete, odreagujete se, tak tahle pistole je úplně ideální.
Já se s vámi pro dnešek loučím a pokud se vám video líbí, tak nás podpořte lajkem, napište určitě do komentářů, co byste chtěli vidět příště a mějte se hezky. Naschledanou.